když poslední vysílání letošního roku chystáme až na další týden, již nyní nabízíme pohled do našeho archivu. Budeme se věnovat reportážím, které jsme odvysílali v prosinci roku 1997. A další týden připomeneme 4 výročí a navíc i generální opravu ulice Štramberské z let 1948 až 1951. Vraťme se k našemu archivu. V roce 1997 jsme odvysílali několik příspěvků o plánovaném sloučení základní školy Alšova a náměstí a také jsme zaznamenali diskuzi o zřízení církevní školy ve škole náměstí. To se setkalo s velkou nevolí především rodičů a jaký je stav po 15 letech, již víme. Ale co dnes připomeneme i obrazem, například hledání nového provozovatele kulturního domu, otevření klubu Kamarád, kurzy manželství a rodičovství, 31. ročník taneční soutěže Tatra nebo koncert Václava Hybše a Josefa Zímy. Nebude chybět návštěva Mikuláše a parního vláčku, z výstav si připomeneme tu, která se věnovala výroční výrobě vagónu v Tatře a zazpomínáme na první ročník přehlídky Motýlek a jak se v kulturním domě hrály videohry. V kvalifikačních zápasech v Superior Cupu bodovali i domácí týmy a chystalo se otevření čerpací stanice na ulici Obránců míru. Blíží se konec roku a tím také termín, kdy se má rozhodnout o novém provozovateli kulturního domu v Kopřivnici. Na 3 měsíce se provozovatelem celého komplexu stala firma Ludwig Moravia, která dostala do své péče starou část kulturního domu v lednu letošního roku. Pro rok 1998 je vypsána nová obchodní veřejná soutěž o nejvýhodnější návrh na uzavření smlouvy o podmínkách poskytnutí dotace na zajišťování kulturně osvětové činnosti v prostorách kulturního domu. Podmínky soutěže jsou zveřejněny v obchodním věstníku. Poslední termín pro přihlášení do výběrového řízení je 19. prosinec. Především školáci, kteří tráví svůj čas na ulici, mohou najít azyl v nově otevřeném zařízení pro děti a mládež, které bylo uvedeno do provozu v sobotu 29. listopadu. Bývalé jesle na ulici Francouzské jsou tedy od 1. prosince plně využity. V přízemní části se rozjel klub Kamarád, kde si děti mohou zapojit do různých kroužků či využít možnosti herny, vypůjčit si nejrůznější sportovní nářadí. Ke klubu Kamarád patří i skateboardový areál, který bohužel je stále zatím nefunkční díky nepříznivému počasí a skateboardisti budou muset vyčkat do jara. Klub je v provozu od 13 do 18 hodin a dobrovolníci z řad studentů a rodičů dohlížejí, aby děti dodržovaly desatero návštěvníka. Kapacita klubu zatím není omezena. Kritická doba nastává od 14 do 16 hodin, kdy bývá klub přeplněn. Pokud zájem o pobyt v klubu poroste, uvažuje se o vydání klubových karet. Patrové prostory využívá pobočka Domu dětí a mládeže Klokan, který je určen maminkám na mateřské dovolené a jejich potomky. Celý dětský komplex se řídí heslem Kdo si hraje, nezlobí. V sobotu 29. listopadu se v katolickém domě v Kopřivnici sešla řada mladých lidí, kteří se zúčastnili kurzu manželství a rodičovství. Kurzy na toto téma probíhají zde v katolickém domě již 5. rokem v rámci jaké akce? Je to v rámci cyklu přednášek kurz manželství a rodičovství. Co všechno se zde mladí lidé mohou dozvědět? Dozvědí se vlastně takové základy toho, jak vlastně partnerské vztahy vznikají, jak mají vypadat. Je to vlastně takový základ pro budoucí manželství a rodičovství. Kdo těmto posluchačům dává tyto rady do života? Máme tady pozvány odborníky, jako je páter Filipec z Ostravy, dále paní doktorka Dana Procházková, paní doktorka Maria Friedrichová a doktor filozofie pan Štula. Nicméně v davu diváku není příliš Kopřivničanů, kde je možné se informovat o těchto přednáškách? Přednášky jsme rozesílali po širokém okolí, samozřejmě vědím o něm Kopřivničané. Je to vlastně akce šířená hlavně mezi křesťany, mezi věřícími. Pane Filipec, kdybyste mohl do jedné věty shrnout všechno, co byste doporučil mladým před vstupem do manželství, co byste jim řekl? Pěstovat, snažit se o lidskou lásku. Láska nemůže být egocentrická, musí být
žít pro druhé. Život změněný v dar. Vlnící se těla, nádherné toalety, speciální účesy, to vše bylo k vidění v sobotu 29. listopadu v Kopřivnickém kulturním domě. Velký sál se změnil v taneční parket pro 31. ročník taneční soutěže Tatra 97. Vstoupila do druhého 30. letí, je jiná než ty předchozí ročníky? No, je jiná v tom hlavně, že vlastně odpolední program je naprosto stejný jako večerní, tak aby jsme všem, kteří chtějí navštívit tuhle tu akci, umožnili, že kvalita toho, co je odpoledne i večer, je naprosto stejná. Kvalita toho, co se tady odehrává, to musí posoudit diváci, kteří tady skutečně přijdou, takže to uvidíme po celé akci. Které soutěžní páry přijali pozvání do soutěže? Takže na standard jich přišlo 32 párů, takže jich bylo dostatečně až moc. A na to latinskoamerické tance? Na latinskoamerických bylo 25. Víte už odkud, tedy z celé republiky, z kterých míst, které kluby se zúčastňují? Ano, je to z celé republiky, jak je to Třinec, Olomouc, České Budějovice, Tábor, Ústí nad Labem, z Prahy, je to z celé republiky. Bohužel se nám letos nepodařilo vlastně, že nepřijeli ze zahraničí, jako ze Slovenska jsme dávali pozvání a do Polska, ale bohužel nepřijel nikdo. Dá se říct, že je to takřka jedna z nejdůležitějších společenských akcí Kopřivnice. Jak dalece je potřeba jí sponzorovat? No, my jsme nedávno před chvílečkou vlastně konstatovali, že se tak trochu mění poměr, protože čím je víc ročníků, tím je to dražší a tím méně je sponzorů. Chvála Bohu, zůstali ti dva nejhlavnější, kteří vlastně provázeli tu Tatru 30 let. A to je Tatra, akciová společnost, která do toho dala nejvíc prostředků, a potom samozřejmě město Kopřivnice, které to sponzorovalo druhým největším dílem. Takže chvála Bohu za to. Kvalitu soutěže z velké části ovlivňuje výběr porotců. Kdo byl pozván do poroty v letošním roce? Takže z porodců byla to Jaroslava Hanzelová z Kroměříže, paní Vlachová z Ostravy, pan Schenk z Ostravy, pan Otto Hila z Třince, pan Igor Hanzeli z Kroměříže, Hadmul Valdem z Ostravy, Jiří Ševčík z Prahy, Vladimír Burian z Brna a bratři Zdeněk a Karel Lansfeldovi z Prahy. Pane Buriane, vy jste absolvoval všech 30 ročníků Kopřivnické Tatry, na kterou máte nejhezčí zážitek? To není pravda, já jsem tady všech 31 nebyl, já jsem tady byl asi 27, ten konferenciér tak to říkal. Ale vzpomínky na to mám obrovské, protože jsem to asi 20 roku konferoval, lidi byli krásné a hlavně mám vzpomínky na takové noci tady kopřivnické. Dneska sedíte v křesle porotce, co všechno hodnotíte při tanci? No víte, já jsem takový docela zvláštní porotce, já mám na to trochu jiné názory, než běžně nějak bývají, já hodnotím hlavně krásu, tanečnost, obsah, smysl, radost. Jaký trik máte připravenou pro porotu? Čím chcete zapůsobit? No, hlavně svým imidžem a taky doufám pěkným tancováním. Kdy člověk musí začít tancovat, aby mohl sbírat body na soutěžích? No, vlastně už od 8 let. Od toho nejmenšího věku. Na soutěž může jet, body možná dostane. Já si myslím, že sbírat body může už odmala, nejenom na soutěžích. Je těžké naučit se tak složité taneční figury, které předvádíte? No, je k tomu potřeba, jenom není trénink pomalu, no. A máte trému? Máte trému? Mám trému. Vždycky. Jak se jí dokážete zbavit? No, až na parketě, nejlépe při druhém kole. Koledy a vánoční melodie zněly Kopřivnickým kulturním domem ve středu 3. prosince v podání orchestru Václava Hybše. Pane Zimo, vás diváci znají přece jenom nejvíce z televizní vlachovky, na kterých prknech se vám zpívalo kdy nejlíp.
To je těžko říct, já jsem těch prken zažil tolik, že opravdu to si teďka v tomhle momentě nemůžu vzpomenout, kde já prakticky, když je dobrý publikum, tak se mi zpívá všude dobře, ať jsou to jakákoliv prkna, ať je to v Praze, nebo tady, nebo kdekoliv na vesnici, v divadle, nebo v estrádním sále, to je jedno. Záleží na tom, na těch prknech ani tolik ne, ale záleží na tom, jaký přijdou diváci. Který ten hudební styl je vám nejbližší? Já hudbu nerozlišuju podle stylu. Já mám třeba doma si rád poslouchám vážnou hudbu, klasickou hudbu. Vyrost jsem v taneční hudbě, ve swingu, v jazzu, že jo, i v popu. No teďka dělám taky tu lidovou hudbu, že jo, tu dechovku, protože já si myslím, že skutečně jenom buď dobrá nebo špatná hudba, nezáleží na tom, jestli je to opera nebo písnička. Zpíváte si třeba taky ve vaně doma? Ve vaně ne. Já vanu používám minimálně, já se víceméně sprchuju a nikdy, já se naspívám tolik, že doma zpívám jenom, když cvičím a to většinou u piana, takže ve vaně ne. U vás se nedá říct, že všechna sláva polní trava, protože lidi se vás pamatují třeba i z hereckých rolí. Díváte se na své filmy někdy? Jaké máte pocity? No tak já jsem těch filmů natočil jenom pár, já se nepovažuji za filmového herce, jako typického filmového herce. Přiznám se, že se nedívám moc na sebe rád, protože člověk vidí strašně moc nedostatků, který má a který prostě potom na tom obrázku jsou velice zřetelný, jo, ať už je to třeba video, nebo televize, nebo film, takže nepatří to mezi mé záliby se na sebe koukat. Zajímavou sportovní událostí pro žáky kopřivnické školy je bezesporu turnaj v halové Kopané. Jeho okresní kolo se odehrálo v Kopřivnici ve středu 3. prosince. Tento turnaj je už osvědčenou událostí. Který ročník se letos hraje? Jedná se o 5. ročník od vzniku vlastně Asociace školních sportovních klubů. Komu konkrétně je určen? Turnaj je určen pro žáky základních škol narozených po 1.9.1982. Žáci absolvovali okrskové kolo, kolik jich bylo a kde? Okrskového kola se zúčastnili vlastně v 8 skupinách po 4, to znamená 32 škol, které ve skupinách odehrály o postup. Minulý týden vždy první postupoval z každé skupiny. Mezi postupujícími byly i 2 kopřivnické školy. Proti komu dnes bojují? No, jednu skupinu vyhrála základní škola doktorky Milady Horákové a druhou skupinu vlastně domácí základní škola Emila Zátopka, kteří dnes bojují proti školám z okresu, to znamená proti 2 školám z Jičína, ze Studenky, z Fulneku a z Bílovce. Co čeká vítěze? Vítěze čeká vlastně postup do regionálního kola, kde bude reprezentovat náš okres Nový Jičín v tomto regionálním kole. Samozřejmě sladká odměna a diplom. Celý minulý týden byl poznamenán předzvěstí Vánoc Mikulášem. Na všech školách, školkách i mnoha pracovištích se procházeli Mikuláši v doprovodu čertů a andělů, aby odměnili ho dne a do pekla odnesli darebáky. Mikulášská tradice se v posledních letech masivně dodržuje. Nadpozemské bytosti se v nehorázně přemnožily, děti jsou zavaleny taškami s cukrovinkami a pomalu mizí původní zvyk odměňovat děti skutečně podle zásluh bramborami či sladkostmi v punčoše za oknem. Dalšího Mikuláše přivezl parní vláček, který přisupěl do Kopřivnice v neděli 7. prosince. Vláček tradičně přilákal spoustu diváků i pasažérů na trati Ostrava-Štramberk. Mašinka na černé uhlí z roku 1924 poprvé zapískala v Kopřivnici v 10 hodin 30 minut a pak ještě 3x absolvovala trasu Příbor-Štramberk. Vlak je dislokován v ostravském depu kolejových vozidel a je majetkem Českých drah, které zajišťují jeho provoz i údržbu. Mohutná oblaka černého dýmu, která mašinku provází, příliš neprospívají životnímu prostředí. Ale vláček vyjíždí maximálně 5x za rok, aby připomenul, čím se vozily naše babičky a dědečci.
18. prosince 1881 byla spuštěna lokální dráha Štramberk Studénka. Přímo v tento den přijel do Kopřivnice první vlak a zanedlouho na to Ignác Šostala začal v Kopřivnici vyrábět vagóny. Právě tomuto tématu je věnována výstava Na fojictví. Jak je dlouhá vagonářská historie v Kopřivnici? No tak vagonářská výroba vlastně letos oslavila 115 let od svého založení. Vlastně již rok na to, po tomto příjezdu prvního vlaku, zakládá Ignác Šustala vedle fungující a prosperující kočárovky ještě vagonku. Vagonová výroba se vlastně udržela v Kopřivnici až do roku 1950, kdy byla centrálními pražskými místy teda zrušena. Takže přežila výroba automobilů a nevydržela výroba vagónů? No tak jednak vlastně výroba vagónů pokračovala v nedaleké vagonce ve Studence Butovicích, kterou založil vlastně syn zakladatele Ignáce Šustaly. A druhá věc potom byla ta, že vlastně se rozhodlo, že vlastně Kopřivnický závod bude vyrábět pouze užitkové nákladní automobily a jako doplňující výrobu osobní automobily. Kolik vagónů bylo tady vyrobeno? No, ono se to celkem nedá dost dobře spočítat, protože vagonová výroba zde byla prolínána v rámci Ringhoferova koncernu taky s vagonkou v Praze na Smíchově. Jednak i typy, které se vyráběly v Kopřivnici, se vyvážely zpět, vyráběly taky na tom Smíchově. A tudíž vlastně i ty vagony, které se vyráběly na Smíchově, se typově přesunovaly na výrobu do Kopřivnice. Návštěvníci muzea můžou vidět vagóny, ve kterém se vozil císař František Josef baron Rothschild Ringhofer. Co všechno ještě výstava nabízí? No, na této výstavě můžete vlastně vidět takový průřez celou produkcí kopřivnické vagonky od nákladí autobusů, od nákladních vozů, služebních vozů, až po osobní vozy první až třetí třídy i salony luxusní vozy. A jak dlouho výstava trvá? Výstava potrvá do konce léta příštího roku. Na vánoční stůl patří kapr s bramborovým salátem a téměř všechny hospodyňky tento vánoční zvyk dodržují. Ovšem otázkou je, kde koupit kapra a za kolik. Jednou z možností, jak za rozumnou cenu pořídit kapra na vánoční stůl, je navštívit přímo sádky. Nejbližší jsou v Jistebníku. Jistebnické rybníky tvoří soustava 26 vodních ploch a zabírají téměř 300 hektarů. Rybníky jsou vzájemně propojeny. Podle informací šéfa sádek byla letošní násada velmi dobrá a množství kaprů by bylo rekordní, kdyby v létě neúřadovaly povodně. Červencová velká voda spojila jednotlivé rybníky v jeden velký a kapři uplavali po vodě do moře. Přesto nabízí stebnická prodejna dostatek ryb. Jsou zásobováni dalšími firmami, jedním z dodavatelů jsou například sádky Protivín. Cena kapra se pohybuje dle velikosti od 75 do 80 korun za kilogram. Prodej ryb byl zahájen už v měsíci říjnu. Rybníkáři se však obávají, že zájem o ryby bude opět kulminovat před Vánocemi, přestože mnoho kaprů zakoupených v předstihu putuje rovnou do mrazáků, aby se tam v klidu dočkali Vánoc. S mimořádným ohlasem veřejnosti se setkala dražba finančního úřadu, která se konala v anexu městského úřadu ve středu 10. prosince. Dražily se neobvyklé položky, největší blok tvořilo zařízení na výrobu alkoholu a samotný alkohol. Dražba byla z pohledu finančního úřadu velice úspěšná. Celkový výnos činil 1 milion 900 tisíc korun. Organizátoři byli spokojeni i s průběhem akce, byly prodány veškeré položky investičního charakteru. Velká licitace probíhala u velkoobjemových tanků a nadměrnému zájmu se tišil avizovaný soubor pálenice. Cena se zvedla z 54 tisíc korun na 170 tisíc. Jméno původního majitele dražených souborů musí zůstat utajeno, ovšem nápisy Flaret na dražených sklenicích mluví za vše. Samotný alkohol se neprodával po litrech, ale v celkové množství. A zájem o něj byl očividně slabší. Dražená auta se také těšila zájmu dražitelů. Původní ceny se zvedaly v průměru o 100 000 korun. Dražbu vedl Libor Lučan, pracovník Kopřivnického finančního úřadu, a k samotné licitaci mohlo pozvednout svou tabulku s číslem 26 přihlášených dražitelů. Nad osudem Lašského muzea bývalý Šustalovi vily visí veliký otazník. Od 1. ledna 1998 bude tato vila patřit do majetku města.
Lašské muzeum bylo slavnostně otevřeno 24. srpna 1947 v bývalé Šustalově vile. Jeho provoz zajišťoval Klub českých turistů a největší zásluhu na vytvoření hodnotných sbírek má Emil Hanzelka. Ten shromáždil nejrůznější starožitnosti a památky z Kopřivnice i okolí. Nejvýznamnější část sbírek tvoří světoznámá expozice majoliky. Provoz muzea zajišťovala akciová společnost Tatra. Poté, co vstoupil v platnost zákon 172 a 71, dle kterého se historický majetek měst vrací městům, Tatra souhlasila s převodem objektu na město. Osud sbírek je však v této chvíli velmi nejistý, protože nejsou součástí objektu a přestože objekt bude město fyzicky přebírat již 1. ledna, zatím není vyjasněno, zda sbírky budou městu dány do bezplatného užívání, pronájmu nebo budou uloženy v depozitáři. V této chvíli jsou prostory vily vyklizeny a celá expozice zabalena a uložena do krabic. S velkým zájmem sledovala kopřivnická veřejnost, jak dopadne prodej objektu číslo 318 na ulici České, známým pod názvem Kasárna. Objekt získala šestičlenná skupina podnikatelů za nejnižší částku 6 milionů korun. Jak vlastně přišlo k tomu, že ta skupina vznikla? Vlastně tato skupina vznikla samovolně. Je to šestičlenná skupina, všichni z nich jsme členové nebo jsme nájemci tady v předmětném objektu. 6 milionů samozřejmě byla nejmenší nabídka, bylo to ale dokonale propočítáno. Myslím si, že pokud bychom tady zvýšili nájem, který by se rovnal nájmu ve městě, to znamená 2 a 2,5 tisíce od metru čtverečního a roku, ta nabídka by mohla být i 1 milion 9, jo? Ale opravdu je to Kopřivnice a není možno zvyšovat. Ještě zastupitelé brali v potaz především to, že vy jako přímo obyvatelé tohoto objektu budete mít na srdci osud této budovy. Co tedy dalšího se chystá s kasárnama? Takže vlastně první věc bude otázka hygieny a požárníků. To bychom chtěli řešit i hned, protože vlastně hygiena a požárníci budou mít k tomu své výhrady. Objekt je zanedbán, je třeba tady spoustu věcí udělat. Když se sami podíváte na budovu, je v hrozném stavu a je nejvyšší čas, aby tady s tím se něco dělalo, protože pokud to nebude aspoň trošku slušné i pro zákazníky, tak tady lidi přestanou chodit a já myslím, že to si všichni tady podnikatelé musí uvědomit. Město skutečně nemělo finance na provoz kasáren, přesto je zde zaměstnáno více než 300 lidí. Jaký osud čeká tyto zaměstnance? No, jak zaměstnance samotných podnikatelů, tak podnikatele nemusí mít strach. Nem tady, myslím si, že můžu směle říct, že bude nejmenší ve městě. Budoucnost, to znamená notoriční neplatiči samozřejmě budou muset objekt opustit, my nebudeme nikoho dotovat, jak to bylo třeba ze strany města. Slušní podnikatele můžou se spolehnout a já bych byl rád, kdyby zůstali všichni. Jsou tady ještě nějaké prostory, které nejsou využity a které budou dány k nájmu? Samozřejmě prostoru je tady nevyužitého spousty, znamená to suterén. Město uvažovalo, že se suterén zasype, zakope. Myslím si, že to není dobré řešení. Suterén, hlavně sklepy by se měly opravit. Nahoře jsou snad některé prostory volné, kde by měly být ordinace, kanceláře především. Vlastně první patro nebo přízemí, nejlukrativnější prostory nabídneme samozřejmě těm silnějším firmám. V části kasáren sídlí i městská policie, zůstane na svém místě? Vlastně požadavek města, aby tohleto další jednání mohlo pokračovat, byl ten, že policie městská zůstane v kasárnách. Já myslím, že určitě jo, protože pokud jsme slíbili něco takového, tak dodržíme. V sobotu 13. prosince 1997 měla v Kopřivnici premiéru netradiční akce nazvaná Motýlek. Byla to přehlídka tance, zpěvu a dramatické tvorby handicapovaných dětí. Akce to byla svým pojetím úplně nová. Co všechno jiného se dělá pro tyto handicapované děti? Já myslím, že v současné době se pro postižené děti dělá strašně moc. Už to, že v Kopřivnici vzniklo dětské centrum, je velice záslužná věc.
A v současné době jsme se zase rozšířili, takže máme už dnes, k dnešnímu dní 4 třídy speciální mateřské školy, přípravný stupeň pomocné školy, pomocnou školu jakožto takovou, samostatnou rehabilitaci, logopedii. Děti jezdí každý týden na bazén, máme hypoterapii, jezdí na koně, spoustu dalších aktivit, máme spoustu kroužků taky. Děti cvičí, tančí, keramický kroužek, je toho dnešnímu dnu moc. Vznikla myšlenka uspořádat tuto přehlídku. Takže tento nápad vznikl v červnu 1997, kdy jsme přehlídku tance dělali pro okresní zařízení a dětem se to velmi líbilo. Takže jsme to vymysleli pro děti z celé Moravy, kde se zúčastnilo na této přehlídce 150 dětí. Jak se děti bavily, měly i soutěžit, pak nesoutěžili? Já myslím, že dětem se to velice líbilo. Děti byly nadšeny, jeden druhého podporoval, povzbuzoval. Atmosféra to byla velice pěkná, takže děti určitě, dětem se to líbilo. Nicméně veřejnost zase takový zájem neprojevila. No, na odpolední vlastně, kdy byla samotná přehlídka těch handicapovaných dětí, já osobně jsem nečekala, že ty normálně zdravé děti a veřejnost přijde. Ale na večer, kdy vlastně jsme měli pozvané juháky, tak jsem si myslela, že ta bariéra se trošku odbourá a ty děti přijdou s těma rodičma, ale i to nebylo. Jak to vnímají samotné děti, když se takhle můžou bavit? Dětem se to velice líbilo. Děti byly spokojené, nadšeny, byly odvázány, jako velice pěkně reagovali, nebáli se, bylo to bezprostřední. A chystáte něco dalšího? Já myslím, že určitě ano, vzhledem k tomu, že všichni, kteří tady byli, kteří se zúčastnili této přehlídky, tak byli velice potěšeni, že jsme to uspořádali, líbilo se jim to, pochválili nás, tak si myslíme, že by bylo škoda neuspořádat tady takovouto akci znovu. Každá akce něco stojí, bylo to drahé? Bylo to drahé. Tato akce sice nebyla výdělečná v žádném případě, nebyla a zase opravdu moc prodělečná, pomohli nám sponzoři, pomohlo nám město hodně. Takže a já doufám po tomto prvním ročníku, kdy jsme měli dost velké ohlasy, já doufám, že příští rok ty finance budou daleko vyšší a můžeme trošičku počítat s tím, že ta přehlídka bude trochu ve větším stylu, než byla letos. Téměř 600 návštěvníků, především z řad dětí, přilákali do Kopřivnického kulturního domu v pátek 12. prosince počítače a videohry. Od 14 do 20 hodin probíhala ve velkém sále vánoční počítačová show. 4 firmy ze Severní Moravy připravili návštěvníkům k prohlídce i nákupu nejmodernější výpočetní techniku. A vášnivým hráčům dali k dispozici řadu písniček, herních konzol a Amik, kde bylo možno jen tak si hrát, nebo se přímo účastnit v soutěži v bojových hrách. Vítězové si odnesli hodnotné ceny, doplňky počítačům, CDčka a nejrůznější hry. Popularitu počítačových show potvrdilo i to, že do Kopřivnice se přijeli podívat návštěvníci z celého kraje. Kopřivničtí organizátoři ovšem čekali ještě vyšší návštěvnost, vzhledem k tomu, že akce byla medializována v rozhlase, kabelových televizích i tisku celé Severní Moravy. Hráči Malé Kopané měřili své síly, kombinační techniky i štěstí v sobotu 13. prosince v kvalifikačních zápasech dalšího ročníku halového turnaje v Malé Kopané Superior Cup 98. 16 kvalitních družstev z celého regionu přijelo do Kopřivnické sportovní haly středního odborného učiliště. Již předem byly rozlosováni do 4 skupin. Vyřazovacím způsobem se do jubilejního 5. ročníku kvalifikovalo 8 celků. Ten, kdo vsadil na osvědčené reprezentanty, se dočkal skutečně zajímavé podívané. Do finálového turnaje, který se uskuteční v neděli 4. ledna 1998 ve sportovní hale základní školy Emila Zátopka, postoupil Megař Bordovice, předpokládaný favorit Cigi Caga Jisterník, který hraje celostátní ligu, celek Cement Hranice, New Jersey Nový Čín, Čelín Fulnek, loňský vítěz VH Fičovice a překvapivě hned 2 domácí družstva, dvojnásobný vítěz Amos Kopřivnice a Trapez Devils Kopřivnice. Se závěrem roku se sezónou loučí i kopřivničtí myslivci. Kopřivnický myslivecký spolek otroubil lovu zdar letos poprvé v sobotu 1. listopadu
a téměř 2 měsíce dlouhá lovecká sezóna bude ukončena před Silvestrem závěrečnou lečí. Nepříliš početný kopřivnický spolek, který má ovšem čilé kontakty se všemi mysliveckými svazy v okolí, se rozrostl o dalšího člena, který byl slavnostně pasován do mysliveckého stavu podle staré tradice 7. listopadu. Více než před rokem zmizla z povrchu zemského kopřivnická čerpací stanice na ulici Obránců míru, aby ji nahradila nová, modernější a výkonnější. Ovšem, kdy začne hadicemi proudit benzín do automobilových nádrží, bude jasné až po kolaudaci, která proběhla ve čtvrtek 18. prosince. Čerpací stanice měla být podle původních představ postavena za 3 měsíce. Termín se postupně odsouval a konečné datum bylo určeno na polovinu prosince letošního roku. Ovšem, ani to nebylo dodrženo. Samotná kolaudace byla očekávaná s obavami, jak se početná kolaudační komise vyjádří. Vše se vyjasnilo ve čtvrtek 18. prosince, kdy se jako první kladně vyjádřil referát životního prostředí okresního úřadu, který kolaudoval vodohospodářskou část stavby. Až na drobné nedodělky bylo všechno v pořádku a bude vydáno rozhodnutí k trvalému užívání. Komunikace zpevněné plochy a dopravní značení hodnotil referát dopravy a silničního hospodářství jako vyhovující a námitky neměla ani hygiena, Severomoravské vodovody a kanalizace, dopravní inspektorát, okresní požární rada, správa a údržba silnic a Severomoravské plynárny. Investorem stavby je akciová společnost Petra Praha, dodavatelem byla firma ITCE Brno. Provozovatelem nové benzínové stanice je firma Fotomorava a zkušební provoz by měl být zahájen již v pátek 19. prosince.